To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1 směr Praha, 185 km. To jede tak rychle. To jede za autem, v duchovém bydlu, ne? Ty vole, už to vypad, vole, to mám sundělo. Dáme na tu YouTube, to bude hit. Počkej, jde? Nevím. Kde? Tohle tady nevím. Co? Ztratili moment, ztratili jsme ho. Počkej, bacha. Ty, Zastav! Baro, tady, vole. Bacha, přivrstě, vole, co dělám? jak prdel, to přejdu přes svodidla, vole, na druhou stranu. Jo. Tak pojď jedem, dál. Jo, dej. Tam je, on. Vidím ho. Je, kolik jede, ty vole? 98. Teď jsme stará doma neuvěř. Zase máme, jde zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici může, ne? A rozhodně ne na pole. Jako 102. Vole, hele, dodávka. Brzí, Bacha, tohle je zložený. Ano. Nemůže, to už musím úplně vyřízeno. Dívat člako. Já mám pochyb zastavení. Zastavte vozidlo. Slyšíte, zastavte vozidlo. Kurva, se z toho kola! Ale bacha, on uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady, ber to doleva. Bacha, zdrá! Aj v prdeli, vole. Ječ.